Ahoj, zdravím vás po přestávce. Jsme zpátky a teďka nás čeká Ondra Mirtes a PHP stan ještě přísnější. A než se do toho pustíme, ještě vás poprosím o si na svém počítači mobilu uh, sly.do hashtag po sobota a tam pište otázky v průběhu této přednášky. Případně můžete využít i chat, ale tam to máte bez záruky, že si toho čas nemusíme všimnout, protože je to tam trochu více. Takže slitečka do hashtag po a ještě připomenu, tweetujte s hashtagem po a můžete v Tak a Ondro? Já ti tady přepnu, ať tě vidí a předávám ti slovo, je to tvoje. Tak jo, super, ahoj, já jsem Ondra a jsem hrozně rád, že moje přednáška je po předchozí přednášce Martina Štekla o TypeScriptu, protože je vidět, jak řešíme hrozně podobné věci i v JavaScriptu, i v PHP, a jak uh, všechny ty jazyky konvergují do, do hodně podobného stavu, protože se ukazuje, že, ta, že to statické typování se, se opravdu hodí a eliminuje bugy a tak, takže mám co hrozně velkou radost, že já vlastně budu mít hrozně podobnou přednášku, akorát jako úplně jiným jazyce a s úplně jiným nástrojem. Ale řeším, řeším hrozně podobné témata. Uh, cílem PHP stanu out of the box je jako nepříliš, nepříliš buzerovat uživatele a hlásit opravdu jenom objektivní bugy. Ale název mojí přednášky je PHP stan je ještě přísnější. A na začátek chci říct, že PHP stan, i když se jako snaží být objektivní, tak už v defaultním nastavení nedovoluje nějaké věci, které samotný PHP dovoluje. A je to, z hodně, je to z hrozně dobrých důvodů. Takže mám tady třeba příklad, že pokud voláte na interfejsu neexistující metodu, tak v PHP vám to může v pohodě projít, protože se vám může stát, že vy tam v praxi do té metody posíláte kód, posíláte objekt, který tu metodu má, a runtime v PHP je s tím v pohodě, on prostě nespadne a metodu zavolá. Ale samozřejmě hrozně riskujete v tom, že tam kdokoliv může poslat Objekt, který implementuje ten interface a tu metru nemá. Takže vám to pak může samozřejmě spadnout s jakýmkoliv jako jiným objektem, jinou třídou. A proto PHP tohle tohleto hlásí defaultně. PHP stan taky sám od sebe hlásí, pokud vy třeba používáte string na místě, na místě čísla, takže tady třeba sčítám, sčítám string a číslo, a to je nesmysl, že jo? To prostě sice zase PHP to dovoluje, protože ono, když tam stringuje aspoň něco, co jako trošku připomíná číslo, tak on vám to nějak sečte, ale v praxi vy chcete vědět, co ten má škol přesně dělá a proto tohle PHP stan hlásí. A PHP tam se taky chová trošku striktněji k void. Vy pokud zavoláte nějakou funkci, která vrací void, tak v praxi vy tam dostanete nul. kdybych si vydampoval to volání té toho, toho, uh, metody returns, returns void, tak tam budu mít nul, ale z hlediska type systému, z hlediska jako toho, co to znamená, tak jsou pro mě nul a void dvě různé věci. To znamená, že vůbec uh, používat ten výsledek, používat ten výsledek toho void, uh, je pro PHP stan chyba. Jo, takže uh, nelze PHP stanu se nelíbí, když jako máte volání, volání něčeho, co vrací Void a třeba si to přiřadit do, proměny nebo to vrátíte, tak to považuje za chybu, i když zase PHP s tím v pohodě a de facto to znamená returnu, tak pro PHP tam to není v pohodě, protože to prostě nemá vás ten, nemá vás ten výsledek zajímat. A taky neumožňuje to používat, mě se toho nul. Takže to, i když, to, i když ta metoda vrací na label string, tak uh, vy to takhle nemůžete volat, protože je to void a není to, není to Jsou to dvě různé věci, i když v runtimeu PHP je to trošku benevolentnější. A PHP stanu se na levelu 7 a výš se mu taky nelíbí, když přijmete obecný objekt, object, jo, to je type hint, který je od PHP 7 Vojky, tuším, a voláte na něm nějakou property nebo voláte na něm metodu, a ty taky nemusí existovat, že jo? Vy byste si správně měli nejdřív ověřit, jestli ta property na tom je, anebo úplně nejlíp přijímat tady jenom ten správný type hint nějakého objektu, který ty věci, co na něm voláte, opravdu má, a nepřijímat jenom jako obecný objekt. On ten obecný obecný objekt vlastně není úplně moc praktický type hint, protože s tím nemůžete skoro nic dělat, jo. Můžete to maximálně strkat do nějakého jiného objektu někam dál, a nebo to můžete třeba klonovat a serializovat, jo, ale jinak jako to nic moc k ničemu není takový ten type hint. Takže PHP stan to taky reflektuje, protože ten váš kod vám může spadnout, když tam někdo strčí zase objekt, který tu property nemá. No. Takže to je, co dělá PHP stan out of the box a nepovažu to jako ani za moc přísný, je to spíš takový jako základ, co, co je prostě potřeba. A teď dá se už budeme bavit o takových uh, přísnějších, přísnějších věcech, který třeba nejsou, nejsou pro každýho, ale pokud vás zajímá absolutní typová bezpečnost, tak ji asi budete chtít u sebe, u sebe spustit, u sebe zapnout. No, co eh, já se vždycky snažím ve svých přednáškách je, aby vy jste ty věci okamžitě mohli uvést do praxe. Jo, to znamená, eh, máme víkend, tak prostě pokud v pondělí přijedete do, do práce, tak si ty věci rovnou můžete zapnout a můžete si s tím experimentovat. Samozřejmě za, za předpokladu, že už PHP tam používáte. No a co vám k tomu hodně dopomáhá, pokud tu feature neznáte, tak je to baseline. A baseline slouží k tomu, že vy si třeba zapnete nějaký nový pravidlo nebo si povýšíte level PHP stanu a teď máte ve vaší, ve vaší legacy 10 let starý codebase, máte tisíce a tisíce chyb. A ta baseline za vás udělá to, že prostě vám udělá takovou jako zelenou louku nebo čistý štít, všechny, všechny dosavadní erory de facto jako vymaže a začítáte na čisto. To znamená, že vy prostě ten kód, co už máte, ty chyby v něm, prohlásíte jako za tu baseline a PHP stanu řeknete, že vás zajímají jenom jako nové chyby, co vznikají od teď. To znamená, že pokud vy máte jako nějaký kód a nechcete jako tu minulost prostě nějakým způsobem jako moc řešit, ale od teďka byste ten, ten kód chtěli psát líp, tak vy si prostě zamknete pravidlo, vygenerujete si baseline, ona všechny dosávaní chyby vyignoruje, ale když už někdo pošle nový pull request nebo prostě řekne si o nějaký code review, tak v CI ten nový kód už bude analyzovaný striktněji. A dělá se to tak, že vy zavoláte PHP, jste chce zvyklý, a nakonec přidáte generate baseline. A to vytvoří soubor, který je taky, taky neon, a v něm jsou přesně ty vyignorované erory. Jo, je to, je to přesný na té úrovni, že tam je přesně ta chybová hláška vyignorovaná, je tam kolik kolikrát se ta hláška má v tom souboru vyignorovat a v jakém souboru samozřejmě. Takže vy, jakmile se ta hláška objeví po druhý tom souboru, tak už je to chyba, tak už uh, vám to pH standard A dokud ta chyba je v té baseline jenom jednou, v tom, v tom souboru, tak to vlastně nehlásí. Uh, v praxi je to jako dostatečně přesný. Samozřejmě vy tu baseline můžete obdobnout tím, že vlastně ten, ta chyba se v tom souboru na jednom místě zmizí a na jednom se objeví tak v tom případě jako ta baseline nevšimne, ale jako v praxi je to dostatečně, je to dostatečně jako dobrý tohle. To. Je to prostě good enough. No a co teda konkrétně chci ukázat, tak je, teď mi to spadlo z nějakého důvodu, jo. že vydal jsem PHP phpStan 1.0, a hlavní, hlavní nová feature, je level 9. Jo, zase opět opakuju, není to, není to pro každýho, není nutnost toho dosáhnout, není to žádná povinnost jako mít nejvyšší level v PHP stanu, eh, protože je komplikovaný ho někdy dosáhnout. Jo? Někdy prostě ten kód je tak složitý, že nejde, nejde třeba popsat líp, nebo byste museli hodně refaktovat a takhle. Takže není to pro každého, není to povinnost, ale samozřejmě, když ho dosáhnete a eh, nebudete všechny chyby ignorovat, tak samozřejmě ten váš kód je zase o něco, o něco bezpečný, bezpečnější. A co dělá level 9, je, že e, omezuje, co můžete dělat z Mixed, což je v TypeScriptu equivalent any. Takže e, do Mixed vám vlastně může přijít cokoliv a až do levelu 8 je to PHP stanu vlastně jedno. On na tom nic nereportuje. Jo? On si prostě řekne, tak asi ten uživatel ví, co dělá a s tím třeba mi, mi, na Mixed umožňuje cokoliv volat, kamkoliv ho předávat, protože to je takový jako typ any a nic se na tom nekontroluje. Ale level 9 to dost omezuje a vlastně jediný, co vám umožňuje z mixet dělat, je poslat ho do, do, dalšího mixet, když vám voláte nějakou další funkci, která ten mixet přijímá. A jinak vlastně vůbec nic. Jo, nemůžete ho posílat do nějakého uh, užšího typu, takže tady třeba mi hlásí chybu, že uh, Strelen přijímá string a já tam posílám mixet. Jo, tady ten typ chyby se vám objeví od uh, levelu 9. No. A je to, je to dost brutální, je to, je to, dost jako těžký někdy ten kód upravit tak, aby PHP snad byl na levelu 9 spokojený. A já tady ukážu, ukážu příklad. Typicky nejhorší to je, nejhorší, nejhorší případy jsou, když mm, mám třeba, přijímám nějaký data a třeba je to JSON, já ten JSON jako dekoduju a co s tím mám dát dělat, že všechno mám mixet a nic jako o tom nevím. No a tady je vidět, že PHP snad hlásí, ty nemůžeš přistupovat k tomu, k tomu prvku polefu, protože je to mixet a já vůbec nevím, co mi tady přišlo. Že jo? No, nemůžu to vracet jako string, protože nevím zase, co to je. Že jo? No, takže vy si ten typ musíte, musíte zúžit. A... To ideálně tak, že si prostě všechno, všechno zkontrolujete na tom. Takže já tady si řeknu, tak je to, je to pole, Existuje tam ten klíč full a je ten klíč full STRING. A když tohle všechno zkontroluju, tak PHP stan už by měl být spokojený a nebyl by tam nic hlásit. Jo, jediná chyba, která z toho souboru zůstala, je ten strlen, což je ten předchozí, předchozí případ. Takže já dva zkontroluju a PHP stan je spokojený. Samozřejmě je to hrozně moc psaní, ale je to prostě nějaká nějaká další bezpečnost, kterou já získávám, protože já opravdu nevím, jak vypadá ten string, co mi sem přišel. Jo. samozřejmě to z, těch, to z toho způsobu bude dosahovat i jinak, takže já nemusím, nemusím třeba psát ty aserty, ale můžu mít třeba někdy nějaký přesnější PHP roky, můžu používat generika, jo, můžu si, můžu, si, vymyslet třeba nějaký, nějaký validátor, můžu si na to psát jako nějaký speciální třídy, ale důležitý je prostě si zbavit toho mixet a ty typy, ty typy nějak zužit. No. Často, často, lidi bojují s tím, že ten mixet je ve vendoru, že ten mixet je prostě v kódu třetí strany a nedokážou s tím nic udělat, ale má to, má to řešení. To řešení se jmenuje, se stub files a je to o tom, že když prostě třetí strana má nějakou chybu v PHP doku, nebo třeba chcete v kódu třetí strany využít generika, tak vy si napíšete ty staby, zaregistrujete do PHP stanu a PHP stan pak zahodí ty PHP doky, které jsou v tom vendoru a vezme PHP doky nad těma metodama, funkcemi, třídama, které jste napsali do těch stabů. Jo? Takže když se třeba podíváme, jak takový staby vypadají, třeba v extenžně PHP stan doktrín, tak uh, vypadají, vypadaj, koukám, že tady nějak míchám tabia mezery, to je jedno. <laughs> vypadají, vypadají, třeba takhle. Jo, musí sedět namespace, musí sedět název třídy, musí sedět ta property a PHP se tam pak použije tohle na místo, toho, co je v originále, prostě v kódu No, takže takhle to, takhle to, vypadá. Ten kód nemusí být ani moc validní. Tady vidíte, že tohle jako v PHP není možný. Jo? Tady prostě chybí tělo. Není to abstraktní metoda. Ale důležitý prostě je, aby seděl ten název a aby seděl vlastně ten název parametru tady a tady a pak to, pak to funguje celý. No. A jak, jak, zužovat, jak zužovat typy, takže type, type, narrowing, o kterém taky mluvil Martin, tak je taky jako více, více způsobů bude dělat. Já jsem použil ten assert a samozřejmě můžete použít prostě tři rovná se nebo instance of, vše, všechny způsoby, které jsou jako takový klasický v PHP. No. Můžete použít nějakou knihovnu, knihovnu třetí strany, jako třeba WebMozart assert nebo WebBerly assert a, a tak. Takže takhle se tím si způsobem se vlastně zbavujete toho mixet, abyste dostali nějaký užitečnější tip, se kterým už jako jde dělat ty operace, které chcete. Tak posuneme se o kousek dál. Co chci říct? PHP stán, podobně jako TypeScript, tak umí taky vyjadřovat nějaký pokročilejší typy v PHP docích. Jo? Sice je to, jen, je to jen v PHP docích, takže je to jenom jako pro účely statické analýzy, ale on TypeScript funguje úplně stejně. On prostě ty, ty typy do, do, do runtimeu zahodí, jo, tam prostě nejsou a slouží to opravdu jako pro tu statickou analýzu. Takže ty PHP doky, lidi, lidi nad tím jako dřív ohrnovali nos PHP, že vlastně to není kód, co se nespouští. Takže proč bych tam nějaký PHP doky psal, ale dneska prostě se statickou analýzou je to všechno validovaný, je to všechno užitečný. Takže obzvlášť na tom levelu 9 opravdu um, s tím jako získáváte hodně ty typové bezpečnosti. No. A v tomhle konkrétním případě, tak PHP stan si tady stěžuje, že já tady mám nějaký integer, integer type, nějaká hloubka, a volám Dirname. A, a ono Dirname v PHP uh, umožňuje tady mít jenom pozitivní číslo. A PHP stan to ví a hlásí nám tady chybu. Když si tu, když si tu funkci pustím, tím o takhle prohlížeči, to a tady dám prostě třeba minus jedničku. Tak mi to spadne. Na sedmičce je to warning, na osmičce je to, je to fatal error. Takže předtím je s tím mě tady PHP tam, stan, PHP stan brání. No, co se, s toho, co se s tím s tím v praxi dá dělat? Uh, takže tady je, ta, tady je ta chyba. No a já buď to můžu vyeliminovat, vyeliminovat tu špatnou hodnotu tím, že tady napíšu nějaký kód, Prostě pokud je to menší, než, jednička, tak vyhodíme výjimku. A PHP stan je sice, sice spokojený, jo, tady, teď, tady ten soubor vůbec není, takže tam nejsou žádné chyby. PHP stan je sice spokojený, ale on, on to není takový rozdíl teď, že jo? On je, jako mně je docela jedno, jestli ta, ta funkce jako vyhodí tu, ten value error, nebo jestli já předtím jako vyhodím svůj výjimku. Jako furt se mi prostě stane nějaká chyba, kterou musím chytat a ošetřovat to takhle. Takže jako co je podle mě daleko lepší, je využít ty pokročilé typy, které PHP umí vyjadřovat v PHP docích. Rovnou jsem napsat ten pozitivní integer. Tak, taky jsem se zbavil chyby a navíc jsem tím získal to, že všechny místa, odkud je ta funkce volaná, tak uh, tam PHP tam taky zkontroluje, jestli do toho jde ten pozitivní integer. Takže vlastně tím způsobem, když já vlastně jako přestanu, přestanu v runtimeu, jestli ta hodnota je správně, což taky jako PHP stan umlčí, ale furt, jako mi tam vyhazují chyby, akorát, že to prostě není type error nebo value error z PHP, která je to nějaká moje jako hezčí výjimka, ale v principu je to to samý. Tak když já bych radši napsal ten typ takhle, takhle do toho parametru a tak tam mi ty typy vlastně probublají celou tu aplikací, protože uh, se šířejí. Uh, šíří se tím, že PHP tam kontroluje ty místa, odkud je dosto a pak se zkontroluje ty další místa, odkud jsou volaný a takhle jako ten řetězec uh, propluje celou aplikací a já prostě všude budu mít ten přesný typ úplně od počátku, úplně prostě od volání z nějakého prostě kontroleru. Prostě zvolání akce. A ta aplikace se stane jako daleko, daleko bezpečnější a budu tam mít všude daleko přesnější typy. Jo, než prostě dělat tady nějaký jako runtime, runtime assert. No takže to mi přijde daleko lepší. Těch typů, co PHP stan umíše, je docela dost. Když tak v dokumentaci, jo, jdu do dokumentace, tady je writing PHP code a tady jsou PHP doc, PHP, doc types, PHP doc types. Takže tady je vidět, co všechno PHP stan umí. Mám tady prostě positive, positive int, negative int, konkrétní rozsahy. Takže třeba můžu si říct, že když přijímám hodiny, tak to prostě je 0 až 23, minuty jo, 0 až 59 a takhle, můžu to jako dost přesně vyjadřovat, umí neprázdný pole, takže třeba pokud já vím, že přijímám neprázdný pole, takže vím, že prostě count bude vždycky větší než 0. vím, že prostě for each s tím polem vždycky proběhne, jo, všechno je to, všechno je to jako hrozně praktický. No, class, class string, to souvisí s generikama, pak tam jsou nějaký třeba zajímavý typ je literal string, to je o tom, když třeba uh, píšu si vlastní SQL, -ko, tak nechci ho skládat dynamicky, jo, nechci tam mít SQL Injection, tak si prostě řeknu ta funkce mi skládá query, tak já si přijmout jenom Literal String. Je to inspirovaný RFC, -čkem, který zatím v PHP -čku neprošlo, i S Literal, který vlastně slouží k tomu samým účelu. Jo. To znamená, že předtím to RFC je o tom, že předtím, než já zavolám prostě nějaký SQL dotaz, tak bychom zkontralovat, jestli ten dotaz, jestli to query opravdu napsal uživatel, napsal jako vývojář v kódu, a jestli není prostě skládaný z dole potržíko get z nějakého query parametru, co mi přišel. Takže to taky vyžádat literal string a projevám vám tam jenom jako stringy literální, který vlastně jako uživatel přímo, přímo napsal v kódu. No. Tak jo, takže to jsou, to jsou pokročilý typy, taky jde, taky jde psát aliasy, jo, php stand type, když máte nějaký složitější typ, nějaký složitější array shape, tak se to můžete aliasovat a pak ho používat v PHP docích. Můžete si importovat uh, aliasy z jiných, z jiných tříd. Je to, všechno to funguje. No. Můžete do PHP, do PHP konkrétní konstanty. Jo, sice v 8 jediníce, PHP 8 jedničce přijdou, přijdou enami, ale pokud ještě nemáte 8 jedničku, nebo prostě máte jenom situaci, která se na enami nehodí, tak můžete prostě psát konkrétní takhle, konkrétní hodnoty, konkrétní konstanty do PHP roku a třeba ten integer tím zužíte třeba na hodnoty 1, 2, 3, jo. Takže to taky jde. Můžete psát konkrétní callables, jo. V PHP můžete do nativního typu napsat callable, ale pak do PHP roku můžete přidat přímám přijímám callback, který dostává dva integery a vrací string a zase on tam projde jenom přesně to, co, jenom přesně to, co očekáváte. No, takže toto to doporučuji se podívat a doporučuji taky dost využívat. Co tam máme dál? Dál tam máme uh, strict a to je mm, extra balíček, který není součástí PHP stanu, ale můžete si ho doinstalovat tím, že si nainstalujete tohle, PHP stan strict A tam jsou nějaký pravidla navíc. Uh, řekl bych, že jsou už jako víc subjektivní, PHP stan samotný se snaží být objektivní. To znamená, že když samotný PHP stan něco nahlásí, tak je to určitě nějaká chyba v kódu, která jako může nastat s menší či větší jistotou. A tyhle ty pravidla jsou takový víc subjektivní, v angličtině bych řekl jako opinionated, protože uh, hlásí věci, které nejsou buggy, ale je to jako něco podezřelého a něco, co by se třeba jako chtěli napsat líp jo, a víc tím, líp tím jako vyjádříte prostě pro kolegy a pro samotný PHP, co jste vlastně mysleli tím, tím vaším kódem. A řada z těch možností se dá zapnout i zvlášť v PHP stanu. Můžeme se vlastně podívat, že jo, rus on, to je ten soubor, který inkludujete, když si zapínáte to extension a nějaký občny jsou vlastně přímo v PHP stanu a PHP stan strict s jim jenom jako mění ten default, takže třeba zapnou nebo, nebo naopak vypnou, aby to chování k tomu kódu bylo prostě striktnější. A pak samozřejmě obsahu jako spoustu, spoustu, vlastních, spoustu vlastních pravidel. No. A je to, je to všechno dokumentaci, co všechny ty možnosti, možnosti zajímaj, uh, znamenají s odkazama na, na, Playground. Hmm. Mám tady, mám tady nějaké příklady těch strict rules. Uh, co se mi líbí asi nejvíc, tak je, že PAP strict rules vyžadujou, abych do, do podmínek psal jenom booleany. To znamená, že když prostě přijímám tady nějaký pole a napíšu i v dolar A, tak já tím nevyjadruju, co jsem přesně chtěl, jo, já jsem jako, tady to dělá víc věcí naraz, jo, tady mi to jednak vyeliminuje to nul, a jinak mi to vyeliminuje neprázdný pole. Ale při code review, nebo potom, když, když se v tom kodu hrabu jako později, tak já nevím, jestli ten autor jako chtěl prostě vyeliminovat oboje jestli se třeba nechtěl zbavit jenom toho nul, nebo jestli jsi vůbec viděl, že to nul jako může nastat, jo, a takhle. Takže uh, co je daleko lepší tady dělat, tak je prostě opravdu napsat if count dolar a je větší než nula, jo. A tím jsme vlastně celým s tím výrazem jsme dostali 2 boolean a s tím už jsou strict plus spokojený. Další věc, co je zakázaná, tak je empty. Protože empty je strašně zrádný konstrukt, co znamená empty? Empty je vlastně... Empty je... Že to není i set. Pokud je to i tak je to false. Tohle je, to, kdybyste jako rozepsali empty, tak je to tohle. A tady jsou dvě, ty dvě rovná se navíc ještě, což je ještě takový zrádnější. Takže to empty, když já tady bych třeba dal nějakou proměnu, to neexistuje, tak PHP mlčí. PHP je spokojený a řekne vám, jo, to je empty, to prostě neexistuje. Jo. A ty dvě rovná se. To je taky taková obrovská pandořina skřínka. Když se podíváme, co dělají dvě rovná se, tak to je prostě takový rozsypaný čaj, to je jako úplně, úplně random, jo? taková tahle ta tabulka. Uh, minus jednička, nebo prostě, já nevím, je to, je to vtipný, no. Nul, nul se rovná nule, jo, Uh, pak je rozdíl prostě, jestli to je takový číslený string, nebo jestli to je nějaký text. Uh, tohle to se nechcete učit z paměti, nechcete to vůbec využívat a chcete mít všude tři rovná se. Jo? A i z toho důvodu není dobrý použít to empty a proto je v těch strict uh, zakázaný. Uh, další věc, co strict dělají, tak je, že um, některé volání se chovají defaultně některé funkce se volají, jako kdyby byla se s dvěma rovná se. Takže třeba in array, já kdybych měl v tom poli hmm, string s jedničkou, tak tohle bude true, i když to porovnávám tady jako s integerem. Protože třetí parametr, chybí tam třetí parametr, true, ten parametr se jmenuje strict, a to znamená, že, se bude, že ta funkce in array se bude, fungovat, se bude chovat jako tři rovná se. Takže uh, ty strictus vyžadují, aby ten třetí parametr tam byl a byl true. Další věc, co dělají, tak je, že defaultně PHP stan ví, že pokud vy do for each strčíte neprázdný pole, což já jsem tady zajistil, takhle, takhle ideálně tu podmínku chci, chci mít rozepsanou. Jo? je to boolean tohle, takže, takže v pohodě. Takže if pole není nul, account je větší než nula, tak já vím, že to pole je neprázdný. No a co PHP udělá, je, že pod tím foríčem, ten poslední prvek je tady furt nastavený. Jo? A defaultně PHP stan tohle to ví a nehlásí nám žádnou chybu, protože toho prostě objektivně, objektivně to není chyba. Ale subjektivně, třeba když jste zvyklí z nějakých jako jiných jazyků, které jsou jako defaultně striktnější, tak prostě oni vám neumožňují na tu proměnu sahat pod tím, pod tou smyčkou. Jo? A PHP stan strict rules tohle to simuluje, takže ono, i když tady ta proměna existuje, tak prostě strict rules vám na ní nedovolí sáhnout, prostě se tváří jako, když není jistý, jestli furíž proběhnu nebo, nebo jo, protože to je takový magický, jo, vy nevíte, jestli tahle proměna, jestli jste chtěli sáhnout jako na tu proměnu, ten poslední prvek na schvál, anebo jestli jste se tu překlepli a chtěli jste prostě napsat dvojitý v nebo, nebo něco jiného prostě. Takže proto vám to z toho hlásí jako chybu. Samozřejmě tak je dobrý třeba zakazovat nějaký dynamický přístupy, takže dolar, dolar, jo, který vlastně přistupuje nějaký dynamický proměný podle toho, co je jako jaký string, jaký název je v tom stringu. A to samé zase volání dynamických, dynamických metod. Jo? Takže PHP stan strict tools po vás chtějí, abyste ten váš kód napsali takový jako statičtější, abyste tam přesně jako známou metodu, protože tohle je, tohle je úplně k ničemu. Jo. Tady PHP stan vám dokáže říct, co voláte, takže nevíte, jestli ta věc existuje, jestli do ní předáváte správní parametry, a co vlastně vrací a tak dále. Takže vždycky po vás chce, abyste ten kód napsali tak staticky, abyste vždycky dobře přesně, co voláte, a abyste se nespoléhali na tyhle ty magický uh, konstrukty jako PHPčka. No. A co taky Strict Tools vyžadujou, tak je, že musíte volat parent uh, parent-konstruktor. Jo, což zase defaultně to sta nevyžaduje v aktuální verzi, ale přišlo mi takový dobrý nápad, tak je to prostě ve Strict rules, protože zase nevíte, jestli zase nemůžete předpokládat, jestli ten uživatel na schvál přetěžuje ten konstruktor, protože nechce, aby se ten parent zavolal, čímž ho může rozbít, že jo, jako konzistenci toho objektu, anebo jestli tam ten parent konstruktor jenom chybí a on to zavolat měl. Tak, vedle strict rules máme ještě nějaké další, další věci, které jdou zapnout přímo v PHP stanu. A chci tady ukázat konkrétně dvě možnosti. A první je check uninitialized properties. Takže pokud máte PHP 7.4 a vyšší, <coughs> pardon, tak můžete do property dát nativní typ a ta property se chová trošku jinak než, než předtím, než když ten typ neměla. A to tak, že uh, property bez typu, bez nativního typu, když k ní přistoupíte, tak je tam nul, než, než do ní něco přiřadíte. Ale otypovaná property vám vyhazuje, výjimku. Takže když máte takovýhle kód, když máte takovýhle kód, jo, mám tady nativní property s typem, mám tady setr, mám tady getter, tak pokud vy vytvoříte tenhle objekt a dřív zadáváte ten getr před tím setrem, tak vám to vyhodí tu chybu o té neinicializované proměny, ty o té neinicializované property, protože jste prostě zapomněli zavolat ten setr a tenhle kód je nebezpečný. A co ta možnost check and initialize properties dělá, je, že pokud máte takhle property s tím typem, tak prostě ona vyžaduje tu přiřazení v konstruktoru. Jo, takže ten objekt už rovnou vznikne konzistentní a správný. Takže pak už nemůžete udělat tu chybu, že uh, někdo dostane ten objekt ve špatném stavu, kde ještě někdo nezval ten setr, uh, vyhodil by to tu chybu, ale s tím, že přiřadíte v konstruktoru tu property, tak se vám ta chyba nemůže stát. Ale není to výchozí, chova není to výchozí chování PHP stanu. Protože uh, spousta lidí prostě ví, co dělá se svým kódem. Prostě na schvál má objekty s, jako se setrama a Chce využít nativně otypovaný properties. Takže mi nepřišlo k by nápad to zapínat defaultně, protože by to spoustu lidí mohlo štvát. Ale je to optin. Je to prostě další, další možnost. No. A druhou věc, kterou jsem chtěl ukázat, tak je uh, check to white return types in protected and public methods. A to je o tom, že Uh, se koukám na return tip a pokud ta metoda nikdy nevrací, nikdy nevrací nul, nikdy nevrací prostě jako část toho unionu, tak to zhlásím jako chybu. Takže PHP snad ohlásí, že metod never returns nul, takže ten otazníček jde odstranit. Není to zase default, protože to vyložení jako není chyba, je to spíš taková jako detekce mrtvého kódu a defaultně to dělá jenom pro privátní, pro privátní metody a pro funkce. Pro public a protecty si to musíte zapnout zase touhle možností. Tak jo, dostáváme se dostáváme se potom do závěru, mám tu ještě jednu, jedno téma a to jsou, to jsou výjimky. Defaultně, do, defaultně po dlouhý, dlouhý, dlouhý léta se o výjimky nikdo moc PHPčku jako nezajímal, nestaral, prostě tak nějak vylítávali a my jsme viděli, že je máme chytat, ale bylo to vlastně jako v naší hlavě a nebylo to nějak jako staticky prostě kontrolovatelný. A přičemž, přičemž v PHP doku existuje anotace add throws, kterou, do které můžete ty výjimky psát a získat tak jako trošku větší kontrol nad těma, nad těma výjimkama. PHP tam defaultně uh, ohledně výjimek nic nedělá, protože jako je to takový komplikovanější problém. Um, podle mýho jsou dva druhy výjimek. Jsou checked a unchecked. a každá aplikace si tyhle ty dvě hromádky vlastně definuje jinak. Jo? To znamená, že checked jsou ty výjimky, které mě zajímají, Který prostě chci mít deklarovaný, který chci chytat. A je to třeba uživatel nemůže hodit toho do košíku. Jo? Prostě nějaká jako očekávaná, nebo stránka nebyla nalezena. Nějaká jako očekávaná situace, která může nastat, která je naprosto normální, že nastane, kterou jako já jako uživatel prostě se do toho stavu můžu doklikat. A ta aplikace by, ne, by ne, neměla spadnout, ta výjimka by měla být chycena a měla by být nějakým způsobem ohendlovaná. Takže nemělo by to skončit na error HTTP 500, ale mělo by to skončit nějakou jako hezkou chybou hláškou a nějakým způsobem, aby se ten uživatel z toho stavu mohl zotavit. No a pak jsou anček výjimky. To jsou výjimky, které by ideálně na stavu vůbec neměly, které by neměly být nikdy vyhozené. A to je třeba, že se nepohodl připojit databázy, a takovéhle věci ošklivých, které nejradši chceme, aby nenastali. Teď jsou buď to teda chyba infrastruktury, kterou by okamžitě měl mě třeba někdo dostat sms a měl to jít řešit, aby zase tu databázi nahodil, a nebo to jsou chyby v kódu, třeba nějaký type errory. Jo, Prostě vy nechcete jako očekávat, že někdo někam pošle nějaký špatný typ do nějaký funkce a pak to chytat a nějak to handlovat. To je prostě chyba programátora, který chce to pořešit. No. Jenže jak ty, jak ty výjimky takhle jako rozštlenit do těla těch dvou hromádek, každý to, to, prostě dělá jinak. A proto i v PHP stanu je ta, ta konfigurace dost, dost, jako, je to prostě customizovatelný. A vy si můžete říct jinak pomocí reguláru, takže třeba můžete takhle označit výjimky jako z nějakého namespaceu třeba, všechny, anebo můžete prostě napsat konkrétně, konkrétně tu výjimku. Takže tady mám třeba příklad, že unchecked, všechny logic exceptions jsou unchecked a všechny runtime exceptions jsou checked. Což je nějaká, nějaká konvence, která je snad jako přímo zmíněna jako v manuálu PHP, že ty runtime exception by se měly, by se měly chytat a ty unchecked jako naopak, ty logic naopak jako ne, vy můžete mít samozřejmě úplně jinou konvenci, vy prostě můžete mít tam nějakou jako svoji pedo exception, kterou asi chytat nechcete, protože to znamená, že se někoho překlad SQL dotazu nebo že neběží ta váze a, a, tak. Já jsem teda zvolil tu, tu konvenci a PHP se tam umožňuje zapnout nad těma výjimkama aktuálně dvě pravidla. A to je ta, jedno pravidlo je, že kontrolujem, jestli když metoda vyhazuje check výjimku, tak jestli ta výjimka je v TROUS. Tady se podíváme, jak to vypadá. Metoda vyhazuje Random Exception, kterou máme nakonfigurovanou jako checked, a PAPS to hlásí, že ta výjimka není, není v TROUS. Takže by se nám měli doplnit. Samozřejmě, ne, pokud vy ji chytnete a nějak ošetříte, tak ji do TROUS nemusíte, protože pak ji ta metoda nevyhazuje. Ale vlastně to. Uček výjimek vás vždycky jako ten jazyk chce donutit, abyste jí buď to napsali do trous, anebo abyste ji prostě chytli a ošetřili. Takže máte ty dvě možnosti. No. A druhý pravidlo, co tam je, tak je, že to zkontroluje vlastně, co do toho trous píšete. A pokud tam máte něco, co ta metoda reálně nevyhazuje, tak vám to PHPista nahlásí. A jmenuje se to white type, což je vlastně podobná konvence, jako předtím byla u těch return typů, tam taky jako tomu říkám tu too wide, jakože tam je něco navíc, co tam jako být nemá. Takže v tomhle případě mám prázdnou metodu, napsal jsem tam, že vyhazuji vyhazuj nějakou výjimku a PHP tam mi nahlásí, že ta výjimka nebyla, nebyla vyhozená. Ještě tam je jedna věc, kterou si zmínit úplně, úplně, poslední, a to je ta, že jak má PHP tam interpretovat, že já mám prostě nějaký legacy kód, ve kterém se ty Trous jako moc nepsali. A co tady může být? Tady může být prostě nějaký tělo metody, tady může být prostě něco napsaného. A jak já mám interpretovat, když tu metru volám, tak jestli ona něco vyhodí nebo ne. Defaultně PHP je nastavený tak, že tady má implicit troustru a pokud tady není žádná informace nad nějakou volanou funkcí nebo metodou, tak PHP bere, že může vyhodit cokoliv. Jo, takže jako PHP tam bere, že je validní kód a klidně tam může vyletět prostě nějaká jako atušček nebo uncheck výjimka. Takže tady vyhazuju runtime exception a PHP stan na tomhle kódu vůbec nic nehlásí. pokud já chci říct PHP stanu s tímhle tím nastavením, s tím implicitrou True, že ta metoda opravdu nic nevyhazuje, tak proto slouží konstrukt throws void. Pro mě jako return void, tak který nic nevrací, tak průzvoj znamená tlasta, metoda nic nevyhazuje. A to napíšu, tak najednou už tam ví, že to nemůže vyhodit a řekne mi, tady chytáš výjimku, ale v try se nic nevyhazuje, takže mi to takhle nahlásí. Tohle je tohle je defaultní chování. Pokud já uh, tady dám false, pokud tady dám false, tak PHP se už chová jinak. A PHP stan už interpretuje takovouhle metodu tak, že nic nevyhazuje. Takže žádný implicitní trous, to znamená, že není tady žádný trous napsaný, to znamená, že ta metoda žádnou výjimku nevyhazuje. Je to taky dost brutální nastavení, protože najednou zjistíte, jako kolik kódů nemáte onotovaný, o a všude vás to tedy trous donutí dopsat. Ale je to minimálně dobré jako zajímavé cvičení si tohle udělat. Jo, takže můžete si nastavit implicit throw false a pak vám to řekne, že ta ten catch není dosažitelný, protože ten do y nic, nic nevyhazuje, protože to nic není. A nebo můžete zůstat u implicit throw true a tam ty metody, co nic nevyhazují, tak si tam prostě ten true void, throws void dopsat. No, uh, úplně poslední co chci zmínit, je, že uh, defaultně PHP má tyto možnosti nastavení, co je checked a co je unchecked. Jo, buď to, buď to reguláry, nebo konkrétní názvy těch, konkrétní názvy těch tříd. A můžete nastavit jako unchecked a check, můžete nastavit oboje, ale je tam jako nějaká priorita, kterou ten nevím z hlavy. Nevím, jestli je to jako nejdřív jako blacklist nebo whitelist. Prostě nejdřív se kontroluje jedno a pak se až kontroluje druhý. A co ale chci říct, je, že pokud by to pro vás nebylo dostatečně flexibilní, tak vy můžete naimplementovat tenhle interface a zaregistrovat si ho do Neonu. A najednou vy jako můžete odpovídat na to, jestli výjimka check nebo unchecked, svým vlastním kódem. To znamená, že vy si můžete přečíst třeba na jaké jste vrstvě a můžete si říct, tak tyhle výjimky na téhle vrstvě ve vaší aplikaci tak jsou checked, ale na další vrstvě už jsou unchecked. Takže třeba u vás jako v modelu si můžete vynutit, že třeba nějaká jako double exception nebo pedo exception prostě bude očekávaná, protože třeba, já nevím, chytáte, když někdo jako zadá něco unikátního do insertu, co už jako databázi je, tak vy třeba očekáváte, že to vyhodí ten typ, ale na další vrstvě třeba v prezentru, tak už takovým dostat nechcete, takže tam můžete třeba unchecked. Jo, takže vy si můžete napsat ten kód a můžete si interpretovat a dělat si ty dvě hromádky těch check a výjimek, podle sebe uh, pomocí toho, toho, interfejsu. A na tom skoupu se dozvíte uh, všechno potřebné o tom vašem kódu. V jakém jste souboru, v jakém jste namespaceu, prostě všechno, všechno, co PHP tam má dispozici, od, při tom, jako když analyzuje kód. No tak jo, tak to je z přednášky ode mě všechno a teď se asi můžeme vrhnout na dotazy. Děkuji za přednášku. Slyšíme se? Jo, jo, slyším tě. Super, super. Uh... Otázku tady teďka nemám, ale mám tady poznámku od Honzi z Škráška, že důvod, proč jazyky opustili nebo spíš nepokračovali v rozlišování Ček a unchecked je mimo jiné v Closures, že to nebylo praktické definovat. Jestli k tomu máš nějakou ještě komentář. To znamená otázka, jak k tomu přistupuje PSN v kontextu lambdas. zdefinovat, kontrolovat, že přímo lambdu, která nevyžaduje Zvímky? Ne, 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 nejde to, nejde. Jako, jak jsem ukazoval, tak u těch koleb jde určitě jenom, co tam přijímá a co vrací, ale jako není, není způsob, jak anotovat nějaký další věci na kolebs. Vůbec vůbec jako kolebs uh, by se hodilo jako popsat o nich více informací, jo, když prostě přijímám a tak bych třeba jako, když nějaká metoda přijímá kolebl, tak uh, já bych úplně nejradši jako věděl v PHP stanu, třeba kolikrát ta kolebu bude zavolaná, jestli si ji schová na pozdě nebo jestli ji zavolá, rovnou, jestli, bude na, jestli, čeká, že je na něco navajindovaná nebo jestli bude bindovat. Jo, všechny ty informace, jako já dneska nevím, prostě když někam předávám kolebl, takže pak ta analýza těch kolebels není moc přesná, ale ne, ne jako veškerý kód jsou prostě kolebels, takže jako podle mě tohle to vlastně má nějaké místo a může to vést jako bezpečnějším kódu, když to někdo jako nějak pragmaticky nakonfiguruje. No. A vidíš, že, by se to, že může se to dát nějakým způsobem posunout, aby to i u těch to fungovalo nějak rozumně? Někdo by musel vymyslet syntaxi. Musel tak. by, se, musel by se na ní lidi shodnout. <laughs> tak tady neskoučil ještě nějaký další komentáře. Uh, někdy jsem zahledl, že děláš na PHP stan už full time, je to tak? Případně to plánuješ a jestli už uh, jo, tak uh, jaký je takový život? Zase je, je to super, hrozně, hrozně si to užívám. Uh, nejsem, nejsem jako David, který Open Source jenom, hit, jenom hituje. <laughs> Takže jako opravdu, opravdu hodně se mi to líbí. A můj recept, můj recept na, na Open Source je ten, že uh, jako issues, issues, je hodně, issues jsou důležitý, ale nejsou zase až tak důležitý. Jo? To znamená, že já si jako moc nezatěžu hlavu tím, když pomění někdo nějaký feature request. Jo? A protože je to jenom jako jeden z mnoha inputů. Jo, to znamená, že jako má, já mám nějakou roadmapu, mám nějakou vizi, mám jako nějaký svůj to-do list, uh, pak tam lidi prostě posílají nějaké jako bug reporty a feature requesty a já jim nedávám takovou váhu, uh, jak by se možná dalo čekat, protože uh, je to prostě jenom jako jeden z mnoha inputů. Jo? Takže není, není potřeba tomu dát takovou váhu a moci, moci tím dělat jako těžkou hlavu, když se třeba nějaký hater, protože to je jenom jako cizí, to je jenom jako cizí názor a já prostě vyvím, vyvím, ten nástroj tak, jak si myslím, že je dobrý. A samozřejmě jako nějakou váhu jako feedbacku, feedbacku dávám, ale uh, jedu, jedu si prostě svou a myslím si, že zatím, zatím jako dobrý. No. A moc mě to baví a je to, je to absolutní svoboda. Uh, můžu si prostě dělat to, jako co, mě, co, mě, baví a pracovat na čem chci. Takže jako za mě je za mě super a myslím si, že mi to ještě dlouho vydrží. <laughs> Tak to jsem, to jsem, moc rád, že, to, že, se to daří. Takže už vlastně dostatek podporovatelů na to, aby to moje full time prostě vycházelo. Jo, jo, jo jako těch, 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 těch jako zdrojů přímo je víc. Je to GitHub sponsor, je to PHP Stand Pro, uh, pak ještě nějaký další sponzory mají třeba logo, logo v Readme, jo, takže toho je toho takhle víc. Funguje třeba no. to třeba zaškolování nějaký implementace PHP stanou do, do, firmy, firm, to neděláš takové věci? Uh, úplně, úplně minimálně. Moc, moc lidí si o to neříká. No. A ono je, on je, to, dobře, protože vlastně uh, já se takhle můžu soustředit jako na ten produkt a myslet opravdu jako produktově, tím, že prostě já když něco udělám, tak to lepším pro všechny. Jo. A tím, že jako já bych uh, se věnoval jedné konkrétní firmě a tam to nějak zaváděl, tak jako biznisově bych řekl, že to neškáluje. Jo. Prostě jako lepší to pro jednu firmu, sice dostanu zaplaceno, ale jako dlouhodobě jsem si nějak nepomohl. Prostě. Když, Jasně, to, když je jako to, byl to, pro... biznis. Jo, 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 přesně tak. No. Musíš, musíš jako jedna s lidma a tak, což hrozně. <laughs> Dobře. <laughs> tak jo, hele, děkuji moc ještě jednou. A budeš mít možnost se připojit i potom třeba po, po vysílání na, na bar, nebo, nebo, nebo budeš už někde? Uh, nevím, nevím. Radši to, radši to neslibuju. Uvidím, může... co rodina a děti je tak. Takže možná, ale každopádně kontakty na tebe jsou na, třeba na GitHubu. Takže... Jo, co jsem, co jsem chtěl říct, tak Nebojte se využít tady obří tačítko help na phpstan.org a to vás vlastně vede na založení nové diskuze na GitHubu. Takže, když se chcete něco zeptat, tak prostě můžete a buď to já nebo někdo jiný odpovíme. Super, děkuji moc, to je krásný závěr, přeju ti krásný zbytek dne a zase nikdy. Tak jo, díky, ahoj. ahoj.